Ahoj, děcka, já vás zdravím a jsem tady zase s novým dalším výrobkem. Dneska si uděláme z plátu takovýhle lítací balon. Uděláme si balon, pod ním koš a pytlíky s pískem. Tak rozválíme hlínu, nebudeme to dělat moc tenké, já už ji mám trošku předválenou. Dáme si na to šablonku balonu, která bude vypadat asi takhle, a vyřízneme si tvar balonu. Víte, že vždycky v létě nad bytýškou i na podzim, dokud je hezký počasí, balony létají. Tady je to takový balonový ráj. Tak, odděláme a zahladíme. Z dalšího plátu si vyřízneme podle takovéto šablonky koš. Ten koš si taky vyhladíme. A kdo z vás by chtěl, aby na něm byla nějaká struktura, tak si může dát jakoukoliv látku. Já jsem si vybrala tady tyhle čtverečky, aby to vypadalo jako, že ten balon je pletený. Tak, zaválíme, odděláme a máme hotovo. Aby nám balon si potom budete svazovat provázkem, takže si tady uděláte jednu díru, druhou díru, tady si uděláte díru do balonu, takže můžete jakkoliv. A teď si to můžete nazdobit. Takže já jsem tady udělala takovýhle vzor, ale vy si můžete udělat třeba takovýhle a potom, až přijdete, tak si to můžete nabarvit jednotlivý čtverečky různýma barvičkama. Tak a ještě potřebujeme dva obdélníčky. Můžou být klidně nepravidelně, protože potřebujeme zátěž s pískem. Vyhladíme, trošičku zase prohloubíme. Tady si uděláme pytel. Přilepíme tady k jedné straně balónu. Zavřeme ho, aby se nám písek nevysypal. Tak. Druhý pytel. Nemusí být vůbec stejný. Přilepíme. Tak, a ještě si uděláme malinkaté šňůrky, aby jsme ty pytle zavázali. Tak. Můžete si na ten balon napsat cokoliv, nebo si tam můžete otisknout cokoliv. A ještě tady nezapomeňte nahoře udělat dírku, abyste ho měli na co zavěsit. Tak, já jsem tady třeba napsala COVID out, protože všichni už si přejeme, aby odletěl někam. Já vám přeju, aby se vám to podařilo. Použijte hlavně svou fantazii a uvidíme se u dalšího tvoření.